Dobrý den, diváci. My jsme se objevili před vchodem toho čuráka Davida Lobjanka a zkusíme jeho osobních baráků. Jdeme na to. Tak uvidíme, jak teda mají chytrý lidi v tom jeho baráku. A vyzkoušíme... To nevím číst. Sehnalovat jde. Drahouše. Se vlastně očí, drahouše. Nesmí do očí. Až budu mluvit, to může drahouše. Šalíná píčina. Vždycky to je ten pán bez těch nov. Kurva, tady nikdo není. To jsou baráky úplně na ono, asi bychom měli přejít na nějakou jinou značku. Na jinou. Já se chci zase ptát, vole. Kdyby někdo pořád jenom chcel. Pořád jenom chcel, to je hrozný. A mě se chce taky, vole. No, ty piče. Říká to, že se budeme vícat a potom přejdeme někam. Taky bych to tak tady nikdo není. Káto, že nikdo neodpovídá. Jdem se vícat. Když to půjde. Když to hajzí. Uši. Ani do hajzí. No? Pojďme se ptáka. Strana se ptáka. Pojďme se ptáka. Já nevím, co natáčí. Tak budeme zkusit štěstí v tom posledním vchodě, tam jsme ještě nebyli, jdem na to. Ano, přesně tak. A jak jsem říkal, chce to velmi blbou osobu a dobrou situaci. Nahráváš? Jo. Tak. Tak vidíme, že v předchozích domech se nám nějak moc nedařilo. Jsem zvědav, až na tom bude poslední dům. Tak jdeme na to. Jdeme na věc. Tak, teď jsme došli, nevím kam, protože nevidím z toho světla, ale pokusíme se najít pravou. Já to tady, kameraman to tady natočí, takže je to pšeník finál. Tak a jdeme. Tak. Opět. Mačeková, já. Ajde. Dobrý den, tady pracovník z vodáren Brno. A my jsme tady nalezli v této komunikaci problém s vodovodem. A chtěli bych se vám zeptat, jestli vám jede voda vůbec. Moment, já to zkusím, jo? Zkuste. Teď si nemá nějakou kalenou. V pohodě, a není ta voda jako v pořádku, nepřestává týct, pořád teče proudem? No, to je právě studená. Jo. A máte koupelnu s vanou? Ano, Tak jestli byste mohl napustit vanu, tak stačí 5 cm, ano. dát tam špunt a ponořit do ní nějaký hadr No, a vydržet tak 2 minutky no, a potom to zkusit vypustit, jestli to odtejká. dobře. Jo. Tak já tady počkám. O ty vole. To je nápad, ne? Tak to vypadá, že jsme natrfili na hodně blbýho člověka a teď s tím budeme manipulovat, jak se nám bude štít, uvidíme. Můj originální nápad. Můj originální hlavy. Vychází. Ty člověk to byl hafo. Jsem to já. Já jsem tě ještě, aby tam dal čistou košilí do píči. Ale nebylo to tam dá hadr a co s tím chce hadrem dělat, chápeš? A potom, chápeš to, on tam musí ponořit hadr, jako, co s tím bude hadrem, jako, chápeš to? Vole, nebudu. A vy tě tam neposlouchal. Zeptej se ho, jestli ten hadr vymačkal a jestli nebyla třeba ta voda nějaká špinavá. Když by byl hadr, tak asi bude, vole. Ale ne, to se já tam nebudu. Zkusím se pozastat na chvilku, vole. Je to? Ano, Jo, je to v pohodě. je to, jak je to vše v pořádku. A je teplá studená? Jede.
Jede. Tak já vám moc děkuju a ve vašem domě je to asi vše v pořádku a děkuju za vaši pozornost a nashledanou. Dobře, nashledanou. Dobrý nápad, ne, vole. Hej, tak to byl, ale to byl mazec nápad, kámo. To byl mazec nápad, vole. Jo. Zastavit, vole. Uděláme snad.